Ahoj, já se jmenuji Luboš Blaho, jsem učitel matematiky v Jablonci na gymnáziu a samozřejmě fanouškem FK Jablonec. Štvou mě dvě věci. Jedna, to, jak Jablonec teďka hraje. A druhá věc, že si říká, že v Jablonci chodí na fotbal málo lidí. To není tak úplně pravda. A to vám teďka ukážu na tom příkladě, který jsem tady napsal. Tak Jablonec hrál poslední doma 23. září s Mladou Boleslaví, prohrál 2-1 a bylo tam 1741 diváků. Řeknete si, že to je velice slabá návštěva. Oproti tomu postavme utkání, které se hrálo den potom. Hamburger SV Bayern Mnichov 0-1, hrál se samozřejmě v Hamburgu a tam bylo hezkých 57 tisíc diváků. Určitě tam byla skvělá atmosféra, což se o jednom říct nedá. Takže musíme vzít v potaz to, jak velká města jsou Jablonec a Hamburg. Tak Jablonec má 45 tisíc a nějaké drobné obyvatel, zatímco v Hamburgu žije 1 milion 746 tisíc a nějaké drobné obyvatel. To znamená, že Hamburg je zhruba 40x větší město než je Jablonec. A proto, kdyby v Hamburgu přišel stejný počet diváků jako v Jablonci, když to vynásobíte tím rozdílem, tak mám víte, že by v Hamburgu mělo přijít 67 153 diváků. To znamená, že Jablonec toho vychází, co se týče návštěvnosti, vlastně líp. A teďka, jak vypočítat číslo, které určí, jaká část diváků z toho města teda přišla na fotbal? To je jednoduchá věc. To se vypočítá v procentech. A vydělíte počet diváků, kteří byli na fotbale, počtem obyvatel, vyjde vám takové číslo, a když ho vyjádříte v procentech, čili ta desetinná čárka by byla tady a zaokrouhlíte, tak vám víme, že v Jablonci byli na fotbale 4% obyvatel města. Je jasné, že tam nechodí jenom Jablonečáci, že tam se sjíždějí lidi z okolí, ale jak o tom město, ten počet obyvatel toho Jablonce má určitě důležitou roli v tom. Tak když ten stejný výpočet provedete v Hamburgu, 57 tisíc děleno počtem obyvatel Hamburgu, tak vám vyjde takové číslo, desetinná čárka v procentu bude tady, zaokrouhlí se a jsou to jenom 3%. Tady vlastně tohle číslo, kdyby to byly třeba nezaměstnaní, tak by se tomu říkalo míra nezaměstnanosti. Kdyby to byly nemocní, říkalo by se míra nemocnosti. A pokud se to týká návštěvníků fotbalu, tak bych to nazval míra návštěvnosti. Takže míra návštěvnosti v Jablonci byly 4% a v Hamburgu 3%. Přestože tato návštěva vypadá jako super a tato vypadá jako hodně špatná. Tak a když se podíváme tady tím pohledem na to, jak to vypadá v české e-pojištění lize, tak průměrná domácí návštěvnost za prvních 9 kol vede Sparta 12 tisíc, druhá je Plzeň 10 tisíc, Teplice 7 tisíc, Slávie a tak dále. A náš Jablonec, mnou tolik milovaný, se krčí na předposledním místě s průměrnou návštěvou 2176 diváků. Když to ale vydělíte počtem obyvatel toho města, a je potřeba říct ještě, že Sparta hraje v Praze samozřejmě a tam jsou 4 prvoligová mužstva, Sparta, Slávia, Bohemians a Dukla. Takže ten počet obyvatel Prahy se ještě vydělí 4, takže když to potom vypočítáte, tak vychází, že tam ten koeficient nebo ta míra návštěvnosti je pro Spartu 4, pro Plzeň 6, ale Teplice, které jsou výrazně menším městem, tak to vychází na 15, čili 15% tepličáků, obyvatel Teplic, chodí na fotbal. Brno je velké město, chodí tam průměrně 5000 lidí na fotbal, ale vychází to jenom na jedničku. No a Jablonec se svými 45 tisíci obyvatel dostává číslo 5. Takže kdybyste to seřadili podle míry návštěvnosti, podle procent lidí, kteří z toho daného města chodí na fotbal, tak by vám vyšlo úplně jiné pořadí. První je Slovácko, které má svůj stadion v Uherském Hradišti a je to malé městečko, takže tam chodí 16%. Obyvatel města o Teplicích už jsme mluvili. Mladá Boleslav je také poměrně malé město, 8 tisíc. Příbram je taky malé město, 7 a tak dál. Jablonec je na 9. místě s tou 5. No a Sparta, která v této roce není, tak ta s tou 4. by byla dokonce ještě pod Jabloncem. Takže když se podíváme teďka, jak by to dopadlo třeba v tom posledním 9. kole, které se hrálo. To máme tady. Jihlava Bohemians, 3000 diváků, míra návštěvnosti 6. Mladá Boleslav Dukla, 3700 a tak dále, míra návštěvnosti 8. To vidíte, že je největší číslo v tom 9. kole, čili v Boleslavi bylo relativně nejvíce lidí na fotbale.
Ale co se týče těch absolutních čísel, tak Brno 9223 a Plzeň mají 9000 návštěvy, ale v Plzni to vychází na šestku a Brno, protože je ještě o mnoho větší město než je Plzeň, tak to vychází dokonce jenom na dvojku. Čili tohle jsou 2% obyvatel Brna, kteří chodí na fotbal. Slušný počet lidí, slušná atmosféra, ale na procento to vychází takhle. No a teď vás určitě zajímá, jak z toho vyjde Barcelona. Tak v Barceloně se zhruba ve stejnou dobu, jako u nás to 8. kolo 21. září, hrál utkání Barcelona Atletico Madrid. Skončilo to 1-1 a bylo tam neuvěřitelných 89 tisíc diváků. Barcelona má takový počet obyvatel, 1 milion 600 tisíc, ale hraje v tom městě ještě Espanyol. To znamená, že se dělí ten počet obyvatel o jako na dva týdny, na dvě skupiny, proto je potřeba to vydělit, ten počet obyvatel dvěma. Takže když provedete výpočet, tak pro tu Barcelonu vám vyjde 11%, což je velice slušná míra návštěvnosti. Já jsem si dovolil si štěstí sobě vlastní to pojmenovat LKN Lubisův, to je moje přezdívka, koeficient návštěvnosti. Takže na Barceloně byl Lubisův koeficient návštěvnosti 11, neboli 11%. Města Barcelony bylo na fotbale. Tohle video já jsem natočil ze dvou důvodů. Za prvé, protože mě vadí, že se říká, že na fotbal chodí u nás málo lidí, ale musíte si uvědomit, že v Čechách jsou výrazně menší města než třeba v Německu nebo v Anglii, a proto nemůžou ty návštěvy být takhle vysoké. A za druhé, proto, že si myslím, že tohle číslo má lepší vypovídací hodnotu, než má třeba procento zaplnění stadionu nebo nějaké další parametry. Zvláště ta tabulka si myslím, že to ukazuje docela jako jasně tu překvapivou věc, že v těch malých městech chodí na fotbal opravdu značné procento lidí. Ale přesto, přeze všechno, za klub FK Jablonec, pan Vysnatý Jablonec, ať žije FK Jablonec.